Bezva. A teď jich pár sejmem. Surprise, motherfucker! Nigga, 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 nigga. I'm just gonna scare him. No! Say more! Productions! Sam! Dude! Mám tě! Jam do píči! Glídek, tričko! Kurva. Jste pašák, pane šutráku. Dobrá práce, tlupo. To jo. Bude králičí překvápko. Jsme spokojeni. Jenže z králíky je potíž, šépe. Jsou to někud malí. Dagu, koukně na nás. Vážně věříš, že bychom ulovili mamuta?